Pan Odvárka tady je? Je, tak to je důležitý. A my se teď podíváme na prvních pár zprávyček. Tohle je taková dobovka aktuální, k tomu není třeba nic vysvětlovat. Dva kámoši pomáhají si. Pěkný, dojemný, takový to chlapský sepětí. Dobrý. Tohle je zase už smutnější. To je, prosím vás, v Šumperku taková křižovatka nemocnice, krematorium, zbytov. Takovej s dovolením výběr, nechci říct na co. No. Dá, tohle je taky dobrý konopné psí sádlo s kafrem. A tady je napsáno, z českých bylin neobsahuje ani kousek psa. Taky dobrý. No a tohle vám rád přečtu. To je dopis dětský. Ahoj, mami a tati, teď je pondělí a já se mám celkem dobře. Víte, jak říkali, že budou švédské stoly? Ale hovno, žádný míchaný vajíčka, žádný ovoce nebo zelenina a vaří tady hnusně. Tak ahoj, tati a mami. A tady máme další, to poslal pan Vačkov dokonce. Milá rodino, je to tady dobrý, ale taky hrozný. Rozbila se nám postel, někdo nám schovává věci a jsme nemocní a taky zranění. Jinak je to tady super. S pozdravem, Saša Vačkov. Tak. To by bylo všechno.